od sebe a houbu jako si v koleno. Jo, můžete to potom prostě kombinovat ze strany na stranu. Tak zkusíme další krok, který je velmi jednoduchý a začínáme tím, že jdeme pravou nohou do strany. Tady dáme ten zmiňovaný bounce. Pravá noha nám jde dopředu do kříže, tady bychom se také měli pokrčit a to samé na druhou stranu. Pak už to kombinujeme tak, že jdeme dohromady. Tak, tenhle ten krok můžete používat nejen do stran, ale můžete i dopředu. Tudíž pravá noha mě nejde doprava, ale jdeme přede mě a jdeme za mě. Přede mě a jdeme za mě. Můžu jít pravou, můžu samozřejmě to i změnit a můžu jít i na levou. Higher for my life, assuming a human form. The next stage of music. Ten pohyb se dá dělat ve spoustu verzí, takže můžeme to dělat prvně i tím, že nohama nehybeme a jediné, co děláme, tak pokrčíme koleno. Jo? Můžeme ji točit, můžeme dát i ven a jen střídáme. Sem, sem, a nebo kombinace, Swallowed in the hollows of down, I'm time reaching. Universal law oversees what I'm preaching. Tak jak začít tancovat? Jak začít tancovat? Ideálně je asi se najít na internetu nějaké taneční kurzy a chodit na kurz začátečníky, kde vás někteří naučí základní kroky jakýhokoliv tanečního stylu. Já samozřejmě doporučuji street dance. A co když se bojím tancovat na veřejnosti? Tak většinou ty kurzy jsou pro větší počet lidí. Takže člověk se tam nikdy necítí sám a opakují většinou všichni stejný pohyby. Takže pokud má někdo strach z nějaký vlastní improvizace, že by se na něj někdo díval a hodnotil ho, tak myslím, že taková šance je velmi malá. Takže si myslím, že ideálně, když navštívíte ty kurzy, jenom se nebát, přijít tam a pak už není problém v ničem, protože jakmile začne hrát hudba, tak to z vás všechno spadne mezi těma ostatníma lidmi. Můžu ty kroky, co jsem se naučila na lekcí, použít, i když se půjdu někam bavit nebo na nějakou party, když půjdu? Určitě ne, ale všechny, ale každopádně si z toho člověk může vzít inspiraci, ale může si brát inspiraci i z těch lidí, kteří kolem tebe na té party tancují. Takže no stress, just dance. Děkuju! Got the notion of hollering, oh shit. I ain't call to your grill to cry like, oh shit. Quit fucking with this lyrical. Leave your ass in a hospital from 3rd degree burns from hospitable. Critical to pitiful.